Tak vichr z hor. Vichr z hor. Co se to děje? Nedá se hrozný vítr. To je proslulý vichr z hor. Dědeček mi o něm vyprávěl. Vrací se každých 100 let. Držte se pevně, nebo nás to všechny odnese. Podívejte se, Karlu, už vítr odnáší, chyťte ji někdo. Podívejte, tatínek s maminkou, vlastně můj syn s babičkou, také nemohou větru odolat. Pomoc! Již nemohu! Docházejí mi síly! Jestli pak se ještě někdy všichni shledáme. Vichr z hor je nebylostný. Je to možné? Babákův plot to odnáší jako pírko. Podívej, Tomáši, Babákova hospoda. Také uletěla. Chudák Babák, vo všecko přišel. To je potřeba pár halínů, celý stek do divadla. Svatá pravda. Jedeme. To by si lidé měli uvědomit. Je, je. A ke všemu ještě bouřka. Zasněme raději světlo. Ať blesk neuhodí do vedení. Přátelé, zůstaňme všichni na svých místech. Kdo se hne, toho blesk dojista zabije. Vydržte. Strašný vichr z hor se už jistě brzy přežene.